je to opět tady. Náš bookstorming a konkrétně jarní bookstorming a první bookstorming v roce 2024. Pokud jste u tady toho videa poprvé, tak vám chci říct, že to je ta nejlepší knižní akce. Představujeme tady ty nejlepší čtivé novinky začátku roku 2024. Takže horory, thrillery, no je toho opravdu strašně hodně, bude tady hodně erotiky, na to se specializuju já, když ji představuju. No a pojďte se teda se mnou podívat v tomto videu, jak to probíhalo, jak to vypadalo, bylo to zase úplně skvělý.